Jirko, dneska vás čeká první zápas v Champions League. Co od toho očekáváte jako tým? tak já si myslím, že pro nás všechny je to velká výzva, je to pro nás něco nového, ale v každém případě se chceme posouvat vejš a jestli se chceme posouvat vejš, tak dneska je ten první krok a ta první možnost, jak to, jak to dokázat. Já si myslím, že kucí, kucí se na to těší, přestože ta cesta nebyla, nebyla úplně jednoduchá, ale na to, na to, si myslím, že se v OK nikdo z nás nechce, nechce vymlouvat a, a, už vůbec ne na začátku, takže já věřím, že to kucí zvládnou že věrem. a že věřím. Čeká vás francouzský Grenoble, co od něj lze očekávat? A tak Samozřejmě nějaké nějaký informace máme, my jsme se na to snažili připravit, my myslíme si, že tam budou mít nějaké nějaký Kanaděny, že ta jejich hra bude asi agresivní, ale já si myslím, že my vždycky jsme to měli nastavené, takže se budeme soustředit především na sami na sebe, na naši hru a, a takovou taktiku kluci dostanou a doufejme, že, že to bude dost do konce. Jak na vás působí hala to, tohoto francouzského týmu? A tak vzhledem k tomu, že jsme vždycky slýchávali kritiku, kritiku, na naší halu, tak jsem rád, že máme lepší halu než tady, ale já si myslím, že ta hala tolik nerozhoduje, rozhoduje ten výkon a, a to, je, to je pro nás zásadní. Jinak si myslím, město Grenoble, to, co jsem viděl, aspoň z autobusu, tak je teda nádherný.